Takže já vás vítám na další přednášce, kterou pořádá knihovna Průhnice. Dneska tématem dnešní přednášky je letec Jiřím Stanovský a já vítám dnešního hosta Ivo Půjmana. Dobrý den. Vítám také účastníky knihovny Průhnice. Takže aby to nebylo nějak zvlášť rušeno, vypnu video a ponechám jenom zvuk. Tak. Takže vítám všechny zájemce o historii leteckou, anebo také o historii vzniku státu, kterému dneska říkáme Česká republika. Tohle se týká i dnešního tématu. Dnes je to 118 let, co se v Moravské Ostravě narodil pan Vilém Stanovský a připomínáme si ho, aspoň ti, kteří aspoň trošku vědí, kdo to byl, z důvodu, že šlo o člověka, který prošel jako, já bych tak řekl, jako lakmusový papírek celou historii minulého století. Někdy si s trochou nadsázky říkám, že je to takový ten český Forrest Gump. Ale poslechněte si sami. Konec konců, pokud jste se dívali dopředu na stránky knihovny Průhonice, je tam otištěn v podstatě, nebo vyvěšen celý životopis pana generála Stanovského, poměrně dost podrobně. Takže bych se chtěl postupně dotknout jenom některých důležitých bodů, které jsou zajímavé i pro posluchače. Přidáme k nim některé historické dokumenty, fotografie a v podstatě budou další ilustrací toho poměrně rozsáhlého materiálu, který už na stránkách knihovny Průhonice visí. Pan generál Stanovský se narodil, jak už jsem říkal, před 118 lety, což je vlastně 1896. Je to ještě pořád 19. století, ale dlouho, jak se říká, v tom 19. století nebyl, za 4 roky se překlopil do století 20. A to předznamenalo celý jeho život. Narodil se v Moravské Ostravě, chodil tam do školy, vyučil se potom u svého otce truhlářem. A v roce 1912, když mu bylo 16 let a zemřela mu matka, odešel do zahraničí, odešel do Francie. Tam se přihlásil podle dokladů, které jsem dolezl někdy, myslím, že 28. srpna 1912. Do svého povolání napsal, že byl uměleckým truhlářem a zřejmě to byla pravda, protože se živil poměrně úspěšně. Stal se častým a hostem těch českých enkláv v Paříži. Byl to člověk, který už v těch 18 letech věděl, jak se říká, kam patří a co cítí, že Čech a jakým způsobem vůbec vnímá tu svoji národní identitu. A nic to nedokazovalo lépe, než skutečnost, že už v 18 letech v roce 1914 se aktivně účastnil například té vlny pro historiky samozřejmě, velmi známé demonstrace před zahájením první světové války, před rakouskou vyslanectvím v Paříži proti napadení Srbska rakousko-uherské. Existují z toho zajímavé fotografie, protože samozřejmě taková událost v bouřlivých dobách, to si novináři tenkrát nenechali ujít. Já mám pro vás připravené i některé faksimile těch fotografií, ale teď se musím podívat, kde jsou připravené v počítači, protože to není můj počítač. To mě trošku malinko zaskočilo. V podstatě na těch fotografiích za chviličku je otevřu a ukážu.
je mladý Stanovský, téměř vypadá jak Denny, a Buřinku, velmi slušně oblečen. A v podstatě potřebuji otevřít ty obrázky. Já jsem si nevšim, kde jsou. Ten moment ještě, ten máme. V podstatě byl jedním z iniciátorů přes své mládí v těch 18 letech, kdo organizoval tuhletu velmi bouřlivou demonstraci. Dokonce je v Paříži do dneška pamětní deska, která upozorňuje na tuto skutečnost, že ty manifestanti, kteří protestovali proti napadení jo, takže Tařínku, tohle je a tady. Tady máme první obrázek, trošku vidíte pana Stanovského, 18 letech, s motýlkem a v čele celé demonstrace. Jo, moc pršelo, přesto tam se sešlo velké množství Čechů, kteří žili, nebo v té době byli v Rakousku, ve Francii a protestovali, jak znovu říkám, proti tomu, že Rakousko napadlo Srbsko. Další, můžete takhle. Tady máme ještě další obrázek, ten už je méně z jiné starší publikace, takže kvalita tisku nebyla nic moc, nicméně opět je Karl Stanovský poměrně dobře vidět. No, jo? Tak. Můžeme do dalšího bodu. Kdo si přečetl text, tak ví, že tyhle protestující Češi pak spontánně, opravdu velmi spontánně odjeli a zorganizovali se jako dobrovolníci cizinecké legie. Tady vidíte ještě, když byli v Paříži, že se scházeli, než byli definitivně povoláni, a když dostali uniformy, jak sami aktivně cvičili v pořadové, já nevím, jak bych to řekl, připravovali se prostě na vstup do cizinecké legie, ve které chtěli bojovat proti Německu, které v té době už napadlo Francii. A tím v podstatě vypukla první světová válka. Když odešli do skutečných, jak se říká, vojenských služeb, tak přešli do města Bayonne a tam v podstatě procházeli celým výcvikem během, než byli nasazeni do bojů první světové války. Například, ještě tady mám, když byli vycvičeni, tak, jak vidíte, velitelé jeli na koních, vojáci pochodovali, byla to poměrně velká sláva. Aby jsme dali zadost ještě jednomu. Fotili se po třech četách celá ta jednotka Čechů. Tady v kroužku opět je tvář generála Stanovského, těsně předtím, než odešli na frontu, když složili, jak se říká, závěrečné zkoušky. Dostali jako rota nazdar, která byla známá tím heslem, když se všichni Češi zdravili nazdar, tak i potom všichni Francouzi začali říkat rota nazdar. Dostali svoji zástavu, vyšitou ženami z Bayonne. A tato zástava potom až do bojů u Arasu byla znakem české roty v cizinecké legii v marocké divizi. Bohužel tato zástava se nedochovala, protože praporečník s touto zástavou bohužel dostal přímý zásah granátem a nezbylo z nich moc. Jenom pro ilustraci původní uniforma. Červený kalhoty tímto způsobem pochodovali v roce 1914
a ještě na začátku roku 1915 do zákopu první světové války. Takže žádná sláva, ale o to víc člověk obdivuje to jejich odhodlání, jakým způsobem se zapojili do bojů v podstatě už i ze slem o nějaké, dejme tomu, o samostatnění, vzniku nějakého českého státu. Už tenkrát to heslo tam existovalo. Pak začala etapa pro pana Stanovského bojů v podstatě jako pěšáka. Docela upřímně říkám, že obdivuju, protože v těch bojích s obrovskýma ztrátama, kdy se neuměli bránit proti kulometné palbě, neuměli fungovat, bych řekl, jako v moderní válce, se krýt, tam se tenkrát útočilo, Francouzi tomu říkali en masse. Do dneška se některé národy podobným způsobem v bojích chovají, že jo, nebudeme daleko chodit na východ, tak skutečně ty obrovské ztráty třeba v rotě Nazdar byly až neskutečné. Z těch 600 zhruba Čechů, kteří tam byli, napsal jsem, že jich přežilo 50, pak jsem dohledal, že jich přežilo možná trošku víc, protože se rozptýlili do jiných jednotek, takže dejme tomu, že jich přežilo 80, ale to bylo tak maximum. Opravdu ty boje byly velice krutý. Přesto to Stanovský přežil. Samozřejmě s několika zraněními, za které postupně dostal jsem tam nějaké vyznamenání. Tadyhle si můžeme podívat na první obrázek z bojové válce, když byl poprvé po zranění v nemocnici, tak se nechal vyfotit se zdravotní sestrou. Pan Stanovský je ten bez kníru, vpravo vyšší. Tomu bylo asi 19. No. A samozřejmě pak, když dostal první vyznamenání, tak se samozřejmě také nechali fotit. To máme hned tady. A byl to francouzský válečný kříž první světové války, což bylo poměrně vysoké francouzské vyznamenání. Dokonce první světové války ho dostal dvakrát, mimochodem. Samozřejmě ty fotky přímo z bojů moc jich nenajdeme, takže jsou většinou fotografie, když byli v zápolí, měli dovolenou vojáci. Opět vpravo pan generál, budoucí generál Stanovský, tady je to ještě pořád vojín. Ale už se můžeme dostat i trošičku do zákopu, když chceme. Tady vidíte Stanovského uprostřed té trojice zadní s helmou na hlavě přímo v zákopech první světové války. Přidáme ještě jednu podobnou. Tady ho vidíte druhého zprava stojícího. A to už v době, kdy už byl, oni mu říkali něco jako šikovatel. Teď bych hlál, abych neřekl přesný francouzský titul. Prostě postupně se vypracoval až na podůstojníka. Že tam občas byly takový klidnější dny, tak tady máme zázemí za frontou, ale zázemí ve smyslu, že byli, dejme tomu, půl kilometru za frontou, tak si měli čas si uvařit na jízce, ale jako, že jo, neměli helmy, mohli se trochu uvolnit bez zbraní. Pan Stanovský sedí v pozadí, že jo, abyste se orientovali, kdo to byl, kde. Je to ten úplně vpravo člověk. Dovolím si tady přidat ještě nějaký materiál jiného. Toto je jeho dekret, když dostal medaili za boje u Verdunu jako přímý účastník. Víceméně si můžete přečíst. Já nechci citovat všechny jeho bojiště, kde se zúčastnil, jakých bojů jako vojín, jako šikovatel, jako velitel družstva.
opravdu musím říct, že co jméno, to historická záležitost, ať už jsou to boje u Arasu, u Verdénu. Ten člověk skutečně, říkám někdy, mám pocit, že skutečně ten příměr český Forrest Gump občas sedí. No. Mimochodem v roce 1915 byl poprvé raněn. Tady máme jedno vyznamenání, doklad. Na konci vám potom u některé z nich ještě přímo ukážu. A jenom pro připomenutí, tohle je jediný československý vojenský hřbitov, kde jsou pohřbeni čeští členové roty Nazdar. A za druhé světové války tam byli pohřbeni někteří čeští padlí ve Francii v boji v roce 1940. Takže dneska je to jediný vojenský hřbitov. Je to kousíček od Arasu, tam, kde byl poprvé v roce 1915 pan Stanovský raněn. Rok 1915 pro pana Stanovského znamenal poměrně dost velký přelom, protože se potkal s Rostislavem Štefánikem, Milanem Rostislavem Štefánikem, který přišel do nemocnice mezi Čechy, kteří se tam léčili, a začal tam v podstatě agitovat pro dobrovolníky, kteří by přešli na výcvik do letadel, jako on létat. Chtěl tenkrát vytvořit nějakou českou jednotku leteckou, která by fungovala spíš na srbské frontě a která by letákovými akcemi v podstatě se snažila získat, já nevím, jak bych to lépe řekl, v podstatě bojovat letáky proti rakousko-uherské armádě v českém jazyce, aby přešli frontu, aby začali spíš odcházet z rakousko-uherské armády a tak dále. Měly to v podstatě být propagační záležitost. K tomu dokonce souhlas Štefánek dostal i od velení francouzské armády a mohl si vyreklamovat české dobrovolníky, kteří se chtěli k němu přidat do té české eskadry. Nicméně vývoj na frontě a hlavně veliké ztráty v roce 1915 ve francouzském letectvu, když Němci nasadili kvalitní stíhací letadla Fokry E1 až E3 a začali tam mít Francouzi obrovské ztráty, tak nakonec z těch prvních dobrovolníků se žádná česká eskadra ve Francii nevytvořila a ty byly urychleně vycvičeni a, jak se říká, vrženi do bojů, protože každý pilot byl tenkrát potřebný. Mezitím Štefánek už potom šel, jak se říká, za jiným, za organizování celkových všech možných jednotek českých dobrovolníků a legionářů, téměř po celém světě, v Itálii, v Rusku a podobně. Takže dobrovolníci se sice přihlásili, bylo jich původně skoro 50, ale vzhledem k tomu, že ten spád událostí byl poněkud překotnější, takže než se francouzský úřední šiml vojenský, jak se říká, vyřechtal, tak spoustu těch vojáků už bylo vyléčených a okamžitě šli k jednotkám zpátky na frontu. A protože byly v cizinecké legii, tak tam se nehledělo, kdo čí je, jestli je to Čech, Němec, Francouz, ale hlavně potřebovali doplnit prostě stavy, a proto ty příkazy byly poměrně rychlé. Takže v této době, v tom roce 1915, ještě pan Stanovský, když se přihlásil do letectva jako dobrovolník do francouzského, tak ještě neuspěl. Dostal se tam až v roce 1917, kdy mu kladně odpověděli na jeho žádost, no a šel do výcviku. Potom tady něco máme. Můžeme se podívat, když byl ve výcviku, tady je se svým instruktorem. Stanovský je vlevo a je to ještě na starém Moránu, jednoplošníku, na kterém se učili v podstatě jenom pojíždět po zemi. Už ale byly ty osnovy kladnější, takže tady už u kadronu G3, který byl jako cvičný letoun používán v francouzské armádě,
pro elementární výcvik. No, Stanovský hrdě se opírá už plné, jak bych to řekl, výstroji pilotní, protože se ukázalo, že má pro létání skutečně talent. Takže přes, že talent, jak se říká, měl, tak ten jeho výcvik trval přece jenom poněkud déle. A nebylo to z důvodu, že ho chtěli zdržovat, ale prostě osnovy francouzské pilotní v té době měly poměrně striktně, vzhledem k tomu, aby předešli velkým ztrátám, tak požadovali poměrně velké množství nalitaných hodin a specializaci pilotů. Výcvik, který zpočátku stačilo 10-15 hodin a byli ty lidi vydrženi na frontu, to znamená, že vydrželi, já nevím, týden, než je někdo sestřelil, protože se sotva udrželi až z duchu. Takže spoučen francouzský velení z tohoto katastrofálního plejtování kvalifikovanými lidmi, což piloti v té době byli poměrně dost z hlediska vojenské hierarchie, tak ten výcvik byl poměrně důkladný. Já jsem ho popsal v tom článku, konec konců se tam můžete si to podrobněji pročíst. Takže já tady přidávám jenom pár prostě obrázků, které jsou přímo z pozůstalosti pana Stanovského, kdy se buď nechal vyfotit při výcviku, nebo sám fotografoval, protože to byl jeho docela slušný koníček, což děkujeme za to. Jo, takže tohle to je výcvik v PAU, v letecké akrobaci na Newportech 21, což byly vlastně stíhací Newporty 17, které měly slabší motor, aby byly ekonomičtější. Toho museli fotit z letadla teda. Tohle je focený z letadla samozřejmě, zase z jiného. Jo. Takže to jsou poměrně hodně vzácné fotky. Já si dovolím přidat ještě. Sami vidíte, že to je ještě z elementárky, kde lítají drony G3, ale je zajímavý, jaký jsou tam ty váleční hangáry pro velká letadla, protože v popředí jsou Endley Page 0400, což byly velko, jak bych to řekl, těžké bombardéry anglické provenience, které se chystají na bombardování Německa. Tohle je skutečně výcvik někdy koncem roku 1917, kdy přicházely tyhle stroje taky do výroby. Tady prostě to je taková momentka, jak to na tom letišti asi mohlo v tom zápolí při výcviku vypadat. Všechny tyto fotografie potom necháme, jak se říká, viset na stránkách. No. Ještě tady máme jeden zvláštní obrázek. Je vidět, že to, ta životnost těch cvičných strojů byla různá, samozřejmě, protože je tady krásně vidět, jak jsou poskládaný z různých, evidentně z různých dílů, protože nehrajou kokardy třeba na křídle, jo? Protože prostě zřejmě s tím žák někde praštil, ulomil kus křídla, tak se to opravilo a křídílko se dalo z něčeho jiného, protože mohlo, že jo. Hlavně, aby to létalo, protože bylo potřeba létat a létat a létat. Pan Stanovský, jak říkám, létat uměl. Měl na to dar. Tady ho vidíme opět v Newportu, ve cvičném Newportu. Zase na letišti už jako hrdý absolvent, podle těch papírů, co jsem k tomu našel, kdy už prolétal poměrně dost hodin a teď už se cvičil, myslím, že v akrobacii. A možná, že tady mám ještě jednu fotku. Tady už trénuje respádu, což bylo jeho budoucí bojové letadlo, ve kterém se účastnil potom v roce 1918 bojů, hlavně ve Flandrech. Nebyl čistokrvec, byl to, já si ho tady dovedu otevřít, jak v roce, nebo ještě jinak. Tady vám ukážu, když dostal pilotní průkaz. Toto je originál, naskenovaný samozřejmě, pilotní průkaz vojenského pilota po absolvování pilotní školy. A protože byl cizinec, tak dostal kódové jméno francouzské. Renault René.
Takže nenajdete tam jeho jméno jako Stanovský, ale v papírech vojenského letectva francouzského najdete pod tímto pseudonymem. Tak, a dostáváme se k jeho bojové činnosti za první světové války. Před jeho vlastním letadlem byl to Spad 7. Byl to stíhací letoun, který byl určen v jednotce SPA 158 ku podivu ani ne k přímému stíhání, ale k útokům na pozemní cíle, jako bitevní letoun. Což v podstatě ten vývoj letectva k tomu spěl, že jo, změna se stíhačů na stíhací bombardéry na bitevní letadla, to se potom velmi ctilo hlavně za druhé světové války, ale konec první světové války ten vývoj v tom směřoval už tenkrát. Takže on byl vycvičen jako bitevní letec správně, i když samozřejmě tady ho vidíme znova. Bitevní letec měl fungovat jako v boji proti pozemním cílům. To znamená, on vlastně podporoval útok vlastního pozemního vojska. Jo? Buď ho kryl před útoky cizích stíhačů a bitevních letadel, anebo sám útočil v podstatě jako kulometná létající baterie tenkrát. Jo? Takže tady už ho vidíme před vlastním strojem. A že jich v té jednotce bylo víc, ještě se můžeme podívat třeba tady. Už jako hotový pilot, poznáte to podle límcového označení a hlavně podle pilotního průkazu, který je na kapsičce. Má už svoji hůlku. Tady je v době, kdy byl zraněn. On byl zraněn do nohy, takže hůlku občas potřeboval. On byl zraněn do nohy u Arasu. Mm-hmm. Mimochodem pak se ta nemoc, to zranění u něj dost projevovalo ve vězeních, ale to si povíme, až se k tomu dostanu. Jo? Vidět víc, tak tadyhle máme jeho parťáky. V Lipsičce je pan Stanovský. Tohle jsou příslušníci jeho letky SPA 158 před letounem. Má trošku stylizovaná fotografie, ale jsme vděční, že ty doklady vůbec máme. Když přidám jednu, tam ještě jedna. Udělat červené vajíčko, aby bylo jasno. Jsou před strojem Spad 7, číslo 13. Není úplně jisté, jestli je to letadlo pana Stanovského, ve kterém létal, že on ve jeho vlastní pozůstalosti je hodně fotek i tak tohohle letadla. A to je označený jinak. Ale, no tak. Jo? Podle mě by spíš ukazovalo toto letadlo, že tohle je jeho. Ale protože je to Ister, tak je to letadlo, na kterém se cvičil, nikoliv na kterém bojoval. To znamená, na kterém se vycvičil v akrobaci a přímo v útocích. U jednotky potom létal zřejmě s jiným. Jo, ale tohle je prokazatelně podle jeho vlastních popisků, protože tohle dole vidíte jeho vlastní podpis. Jsou to jeho fotografie z jeho pozůstalosti. Trošku to dalo práci, ale nakonec jsme je sehnali. Co bychom ještě v této oblasti mohli ukázat. Potom je tady trošku nejasnější fotka, ne úplně kvalitní. Jeho vlastní letiště, ze kterého létal ve Flandrech, což bylo vlastně v Belgii. Všimněte si těch hangárů, to všechno jsou vlastně stany, obrovské stany, besoné, které se později dostaly i k nám do Československa, když Česko vzniklo, jako dar francouzské armády a používaly se ještě dost dlouho po roce 1918 na našich letištích. Asi myslím, že jsme prošli vším, co je tady zajímavé.
Takže se podíváme kousíček dál. Když byl na konci války sestřelen, tak vlastně byl sestřelen v souboji s velkou přesilou. V tom souboji má jeden nepotvrzený střel, takže řekl bych, že to bylo vyrovnané. Bohužel musel se svým strojem nouzově přistát a stálo ho to těžké zranění páteře, ze které se potom léčil. Bylo to 8. listopadu 1918 a příměří vešlo v platnost 11. listopadu. Takže 3 dny před koncem v podstatě bojů bohužel byl takhle těžce postižen. Ale zase na druhou stranu, díky tomu, že byl vlastně po celou tu dobu bouřlivou až téměř do konce roku 1918, do poloviny 1919 léčen, tak měl dost času si rozmyslet, co bude dělat po válce dál. A on se rozhodl, že bude dál vojákem z povolání. A protože měl poměrně velmi kvalitní výcvik a velmi, velmi dobré znalosti z francouzského systému výcviku letců, tak byl určen jako velitel naší první letecké školy, která byla ještě na území Francie. Tady už ho vidíme ale v uniformě, kdy ve stejné funkci se vrátil do Československa v roce 1919 a kdy se stal velitelem všech českých leteckých škol vojenských, které byly na území celé České republiky. To už měl hodnost nadporučíka a řekl bych, že jako, jak to slušně říct, velmi osvědčil. Jo. Tady dám ještě jednu pro dobrotu. Kdy byl velitelem tady v tomhle případě už v Chebu v letecké škole, kam se přesunulo vlastně centrum leteckých škol zpočátku z přetíženého guelského letiště na letiště do Chebu. Pak se ovšem ukázalo, že to není úplně nejšťastnější řešení, takže se nakonec škola stěhovala do Prostějova, kde se budovala na začátku nebo v polovině 20. let, ale do té doby bylo učiliště všechno skutečně v Chebu. Pan Stanovský fungoval jednou ve stejné době, ale fungoval také jako významný člen Československé nákupní komise a přebírající komise leteckého materiálu ve Francii. V té době přebíral v podstatě materiál, který Francie darovala československému státu. V té době to bylo 115, myslím, stíhacích letadel SPAD. Taková směs použitých i nových letadel SPAD 7, SPAD 13. A k tomu další letouny jako Breguet, bombardovací Salmsny, Salm 2, bombardovací a pozorovací letadla. V podstatě tato letadla před a zároveň na řadě z nich cvičil naše piloty. Samozřejmě, že měl i jiné stroje k dispozici, já si tady dovolím jen tak pro radost. Velmi zajímavý stroj, fanouškové znají. Stíhací německý letoun Fokker D7. Jeden z nejúspěšnějších stíhacích letounů a nejvýkonnějších z první světové války. Tady ho vidíte ve velmi zajímavé kamufláži, ještě s kokardami, to znamená do roku 1921 byl v této podobě ve výzbroji v jednom jediném kusu v učilišti v Chebu. Také na tomto letounu pan Stanovský velmi úspěšně létal. On nebyl jenom velitelem, on byl učitelem létání, to bylo jako důležité sdělit. Cvičil hodně svých pilotů, tady ho uvidíme. No, z prvních kurzů ještě v Praze v roce 1919. Opět jsem si dovolil červený oválek, takže těch prvních absolventů, kteří na něj dlouho vzpomínali a pak se z nich stali významní důstojníci a velitelé letectva, těch bylo poměrně
dost, jak vidíte. Pro tu atmosféru si takový to letiště ve Kdolích v tom roce 19. téměř žádný hangáry, nebo jenom plachtový hangáry a staričký brandňáky a Albatrosy B1. Ještě si tady přidám jeden obrázek. Tady už vidíte v pozadí, dnes tam stojí betonové hangáry, odkud vlastně vzlétají dnešní dopravní letouny armádní. A tady v pozadí vidíte ty francouzský plachtový stanový hangáry Bessonneau, které byly součástí daru. A jsme na střeše, tato fotografie na střeše jedno z malých hangárů na kraji silnice, před kterou stojí právě celá řada cvičných strojů tehdejšího československého letectva. Chtěl zeptat, tady to letectvo československé na tom začátku to používalo jaká letadla? Ještě stará, vyřazená jakoby z rakouské armády? Nebo... Všechno možné, abych pravdu řekl. Tady byla poměrně docela široká směska. Já třeba teď tady vám ukážu pozorovacího rakousko-uherského. Je na něm vidět, že má kokardy, že je to opravdu z toho roku 1920-21. Byl používán jako cvičný. Ale to by se mohlo pro příště, až budeme víc jiný stroj, tady třeba krásný brandňák. Ten je taky zajímavý. Opět dokládá moji tezi, že se tenkrát prostě, ano, drobně se havarovalo. Že jo? Tohle je teda zrovna shodou okolností v Tebu na letišti. Ale všimněte si třeba toho ocasu. Tam je na pevném stabilizátoru vidět kousek kardy, ale na kormidle už žádná kokarda není, protože se prostě vzalo z jiného letadla, popravilo se a prostě se lítalo, že se doplní nějaký znak tenkrát, co. No. Žádný problém, že? Takže můžeme říct, že Stanovský v tomhle směru byl velitelem, který upřednostňoval létání před nějakou a byrokratickým řízením. Tady ho vidíme jako učitele létání tehdejšího přednosty leteckého odboru Ministerstva národní obrany, který stojí vpravo od něj, z vašeho pohledu vpravo od něj, to byl ministerský vlastně šéf tenkrát vojenského letectva Kolařík, abych neříkal něco, co není pravda. Omlouvám se, jestli jsem to poplet. V každém případě on byl učitelem v podstatě létání člověka, který potom se stal letem letectva na chvíli. Stanovský měl velmi zvláštní postavení. On totiž byl kromě jiného, víme v roce 1921 při inspekci pana prezidenta Masaryka na letišti v Chebu, tak podává hlášení spolu se svým spoluvelitelem francouzským. Vedle Masaryka na koni v tom světlejším obleku jede tehdejší ministr národní obrany Udržal. Stanovský měl jednak velmi zvláštní osobní vztahy s Masarykem, ale také hlavně s Benešem. Nevím, nevypátral jsem, kdy se znali, ale už z té války. S tím i oni byli přátelé. Byli tak? Přátelé. Aha. A můžu to doložit třeba takovými věcmi, jako že tady třeba najdeme, víte, dopis. V roce 22 v Chebu Benešovi, manžel, tenkrát minister zahraničí, že se svojí ženou ho navštívili, tam provedl, tady mu píše Hana Benešová, že mu děkuje za návštěvu, za provedení, že prostě milé a tak dále. Řekl bych, že se to se potom jako jeho životem táhlo jako dobrá nit. Pan Stanovský byl výborným pilotem a výborným velitelem, takže mu byl dost často dávány úkoly,
kromě jiného třeba vedl doprovod, letecký doprovod první oficiální návštěvy pana prezidenta Masaryka ve Francii v roce 1923, což tenkrát nebylo vůbec žádná legrace přeletět v jednomístné stíhačce. Pilotoval tenkrát, myslím, Aero 18 a stal se členem diplomatické výpravy, byl pozván přímo na prezidentu Francouzské republiky, tady mám oficiální jeho pozvánku na recepci u příležitosti večeře s panem T.G. Masarykem. Ještě se vrátíme jednou na Chebu. Tady už je jako, jako štábní kapitán, sedí uprostřed, na židličce vepředu, všechno ostatní jsou jeho důstojníci a učitelé létání. A v té době, to bylo někdy kolem roku 23-24, už byl pověřován daleko významnějšími úkoly, začal velet některým přímým vojenským jednotkám, navštěvoval další vojenské školy a kurzy, zvyšoval si kvalifikaci a začal aktivně fungovat ve svazu letců a plánovat spoustu zajímavých akcí. On potom letěl ještě jeden dálkový přelet do Kodaně, tam letěl zase v Aero 11 nebo 12, Aero 11. A při té příležitosti si uvědomoval, jaký to má velký dopad, řekl bych, propagační. Jo. Tenkrát prostě letectví bylo velice novým oborem letecké činnosti a po válce, která samozřejmě všem ukázala, jak může být ničivá, jako letecká zbraň, tak se samozřejmě mnoho lidí začalo ptát, jestli má vůbec nějaký význam pro civilní použití. A ten řekl bych, zájem i médií o přelety, o dopravu leteckou a podobně, byl v té době velice, velice vysoký. On to vyhodnotil velmi dobře. Asi teďko dostal. Takže plánoval skoro rok, od roku 1925, že by taky z Československa se mohlo něco, jak se říká, vypravit do světa a stáhnout pozornost k létání, nebo prostřednictvím létání k nové České republice. A byl důkladný, připravoval si to s konstruktorem se speciálním letadlem na bázi Aero 11, které bylo speciálně upravené. Plánoval, že obletí celou Evropu, dokonce i do Afriky zaletí, pak zaletěl i do Asie, do Turecka. Jeho trasu si nakonec můžeme ještě i ukázat na malinký jednoduchý mapičce letu, ale podstatné bylo, že v roce 1926 prostě dostal svolení, dostal plnou podporu továrny Aero a vyrazil na propagační let přes celou Evropu a Asii. Já jsem to v tom životopise, který si můžete ještě pořád přečíst na stránkách knihovny Průhodnice, musel, jak se říká, odbít, nerad to říkám tímto slovem, na dejme tomu 10-15 řádkách. Ale můžu vám říct, že tenkrát, v tom roce 1926, uletět 15 000 kilometrů na letadle, který bylo prostě otevřený, který nemělo žádný navigační pomůcky než kompas, a letět po zemích, který v podstatě neměli téměř žádnou infrastrukturu, když to bylo třeba Španělsko. Leteckou infrastrukturu tam bylo pár letišť a to bylo všechno. Žádný pořádný mapy, když tak maximálně turistický. Jo, nebo když to letěl do Finska a letěl zpátky přes Lotyšsko, Estonsko, dolů přes Polsko, přes Rumunsko, až do Turecka, do Ankary. Zase v mizerném počasí, v otevřeném aeroplánu. Musím říct, že to byl teda skutečně úžasný výkon. Nebylo to vůbec jednoduchý. Na dobové fotografii vám jenom ukážu. To bylo v době, kdy skutečně letěl.
už jako štábní kapitán. A abych to bylo hezčí, přidám pořádnou fotografii, kde vypadá samozřejmě bez čepice, už klasicky, se všemi vyznamenáními, které tenkrát už dostal. Brát to strašně vážně. Tadyhle máme fotografii těsně před odletem, kdy se ten jeho odlet filmoval. Ten pán v dekovce s brýlema v černých šatech, to je konstruktér, husní, konstruktér tohoto letadla. Pan Stanovský je opřený na kole, v tom kožáku, a vedle něj kombinéze jeho mechanik, pan Šimek. A v této sestavě odstartovali, teď vám neřeknu přesný datum, to bych, abych netvrdil něco, co není pravda, vydržte. Podívám se do svých análů, protože je to poměrně zajímavé. Tak. Odletěl 24. května, ale protože bylo tak mizerný počasí, s velkou slávou odletěl, že se musel vrátit, tak to začínalo být trošku jako ostuda. Všichni novináři psali hrozný články, samozřejmě, jaký to bylo, že tak odletí a pak se zase vrátí. Takže pak nikomu nic neřekl a odletěl druhý den a rovnou už doletěl až, pokud vím, až někam do Švýcarska, kde přistál v Bazileji nebo kde. Postupně proletěl celou z jihozápadní část Evropy, až doletěl do Maroka. Tam měl pauzu, protože se tam setkal se svými bývalými spolubojovníky z marocké divize cizinecké legie, kteří tam tenkrát potlačovali nějaké vzpoury domorodých kmenů. Tak je zajímavý, že Šimka nechal opravovat a čistit letadlo, sám nasedl do francouzských letadel vojenských a se svými spolubojovníky, jak říkám, spolubojovníky, a myslím to ne nějak pejorativně, pane bože, český bych radši měl mluvit. Tak skutečně létal na starých válečných francouzských letadlech a útočil spolu s nimi jako bitevní letec na zakopané povstalce. Prostě vzpomínal na mládí, na první světovou válku, kdy bojoval jako klasický vojenský pilot. Pak se vrátil, odletěli zpátky do Španěl a tam se jim v Portugalsku, přes Portugalsko se vraceli a tam se jim stalo, že museli nouzově sedat, protože jim vynechal motor, bohužel dost špatném. Území je v podstatě jediný souvislý plácek, který byl aspoň trošku rovnej, měl dílku 20 metrů, víc ne. Takže když do toho sedli, tak urazili podvozek, rozbili křídlo, samozřejmě vrtuly. Nicméně to letadlo až tak moc neutrpělo jako celek. Dokázali se domluvit, odvízt ho do dílen portugalského letectva, opravit ho. Bylo to trošku dobrodružný, protože zrovna v té době vypuklo v Portugalsku jakési povstání a převrat. Takže se museli domluvat jak s původní vládou, tak s novými vládci a povstalci, než dostali vůbec povolení tohle všechno učinit. Nicméně to prošlo. To letadlo opravili na místě, dokonce tam přijeli i specialisti z továrny Aero, aby se a z továrny hlavně Praga, protože tam byl motor Breitfeld Daněk Perun v tomto letadle použit, což byl český motor, tenkrát letecký. A ty zkontrolovali upravené letadlo, prohlásili, že je v pořádku, a pak se letělo dál. Takže z té hrůzostrašné havárie, která vypadala, že celá ta expedice skončí, to nakonec dopadlo velmi dobře. Akorát si museli na čáru, na mapu nakreslit asi 120 kilometrů, že jeli vlakem místo, aby letěli. Že? Pak se letělo už dál, letěli to přes Anglii, přes Flandry, přes Francii, kde to tam samozřejmě velmi dobře Stanovský znal. Jinak taková poznámka, Stanovský samozřejmě všude, kde byl,
já jsem mohl už ukazovat víc. Třeba tady jsme obrázek na letišti ve Fezu, což je už v té Africe, ale nebo se můžeme podívat na letišti v Barceloně, kde byl ještě Hanko vzducholodě. Těch obrázků můžeme vybrat víc. Tak třeba se podíváme na obrázek, kdy jsou jedna a tady jsou dole v Madridu. Vždycky vzbuzovali velkou pozornost, vždycky byli, měli podporu i tehdejších místních zastupitelských orgánů České republiky. Tady se třeba podíváme do Rotterdamu. Hned byla reklama samozřejmě, protože se tam přihrnula firma, která jim zadarmo nalejvala benzín a olej, tak tam musela mít své plechovky, když se fotili pro noviny, pro novináře. Okolo všichni politici, kteří se tam kde ochomejtli. Byla to velká reklama, musím vám říct, že dneska si to něco podobného, jako kdyby dneska letěl znova Čech do vesmíru, tak to bylo něco podobného tenkrát v té Evropě. Jo, protože Česko v roce 26 v Evropě vůbec nikdo neznal. Nikdo nevěděl, co to je. To si musíme uvědomit, že tohle bylo z hlediska propagačního, to bylo úžasný podčin v té době. A to si právě Stanovský velmi dobře uvědomoval. A on fungoval nejenom jako pilot, ale on fungoval opravdu jako takový, jak bych to řekl, jako celebrita, která přitahovala pozornost a vzbuzovala pozornost i dotazem, odkud jste, co děláte, proč to jste tady. Dělal velikou reklamu České republice. A nevím, přidáme si ještě něco? Abyste měli radost. Sám si nakreslil Stanovský byl všestranný, když to řeknu. Tohle je jeho vlastním rukou nakreslený obrázek na dané téma. A tady máme nějaký ten výstřížek, že? Tohle je zrovna z Finska, kde udělal obrovskou díru do světa, protože Finové měli zrovna dodaný čerstvě nějaký britský letouny podobné kategorie, který měl asi 1,5x silnější motor a v podstatě ty výkony letounu Stanovského byly téměř totožně měly vyšší než to jejich nový letadlo z Anglie, takže Finové potom nakoupili jako jedni z prvních vůbec slovenská letadla, která šla do zahraničí, byly to Aero 11 HS. Obrázek tady nemám, ale kdykoliv se můžete podívat na internetu a najdete je tam. Stanovský věděl, že to je poměrně důležitá věc využít toho potenciálu propagačního. Takže když se vrátil knížku na českém letadle ve světě, samozřejmě malůvka je to hezká, to muselo být jednoduchý, ale vevnitř ty obrázky, to je v podstatě celý deník toho letu, den po dni, kudy letěli. Těch zážitků měli dost, protože třeba jenom, když se vraceli z Turecka přes Řecko, tak se vraceli v podstatě rok poté, co byla ukončená válka mezi Tureckem a Řeckem. A to tam samozřejmě bylo pěkně napjatý. A ještě k tomu museli nouzově v Řecku přistát, protože jim odešlo jedno magneto, přistáli, já bych to řekl, v takové zemi nikoho, kde vládly trošičku divoké podmínky, obklíčili je místní domorodci vyzbrojení po zuby. Na Češ přišel konečně četník místní nebo policista, takže se zase stáhli zpátky. Nicméně policista hlídal letadlo celou noc, oni vyřizovali vedlejší vesnici spojeními, si dostanou náhradní díl nebo co mají udělat dál. Když se vrátili druhý den k letadlu, tak zjistili, že všechny věci, které si vezli z Turecka, byly ukradené a zničené. Všechny památky, protože předtím byly asi 3 nebo 4 dny v Turecku a předváděli tam to letadlo jako na etapovém letu. Takže se rozhodli a
prostě i na to jedno jediný magneto, což samozřejmě dneska by jim to nikdo nepovolil, odstartovali, sice s bídou, přeletěli moře a přistáli v Itálii. Za každou cenu se tam pocit prostě chtěli dostat. Teprve tam potom opravili motor a magneta důkladněji. Ale to je zase jenom prostě jeden z těch bodů. Pak se vrátili do Česka. No, tady máme autentickou fotografii těsně před přistáním na letišti ve Kbelích v roce 1926. Byla to velká sláva, protože novináři už potom ke konci tu cestu sledovali velmi, velmi jako pečlivě v celé Evropě. V té době to byl jeden z mála takových dlouhých přeletů, dálkových letů, zvlášť okružních, po celé Evropě vůbec. A úspěšně, tady už se je taky krásně vidět, jak se raduje Šimek ruce nad hlavou. O, jestli chceme radost, tak si můžeme podívat ještě na dálek. Tady už jsou venku. Samozřejmě je to z dobového tisku, takže opravdu kvalitu. Nicméně buď máme, jak se říká, fotky kvalitní, nebo máme fotky raritní. Že? Tak tady v tomto případě to fotografie raritní. Opět byly potom natočeny nějaké filmové záběry, ty jsou v archívech. Když se mi podaří je zkrát, pověsím je sem na stránky také. Jo, ten s těmi brýlemi je pan generál Stanovský. Tady je to trošičku už slavnostnější, protože všichni generálové, kteří se tam když se běhli z Prahy, tak měli proslovy, přinesli se věnce. Takže sami vidíte, že už se pan generál Stanovský poněkud tváří unaveněji. Že? Není divu, protože z nich se fakt stali z našeho pohledu perfektní celebrity. Tady potom Aeroklub Republiky Československé, vidíte, vytisknul samotnou pozvánku ke slavnostnímu, jak bych to řekl, přijetí, tady je to správně napsané, slavnostné přijetí letců na magistrátu hlavně města Prahy. Měla to být velká společenská akce a v podstatě ještě na takový 3-4 dny v novinách se neustále psalo. A tam přidám ještě jeden výstřížek. Toto je z Lidových novin. V okamžiku, kdy jakési zhodnocení celé té anabáze pilotů. Podíváte-li se do archivu, tak těch věcí samozřejmě naleznete mnohem a mnohem víc. Ještě bych možná mohl přidat fotku opět nekvalitní, za to raritní. Zahájení toho přijetí pana tenkrát štábního kapitána Stanovského na u primátora hlavního města Prahy. Tak. Ten rok 26 byl docela zlom v historii takový tý životní cesty pana generála Stanovského. Pak se z něj stal poměrně významný důstojník v letectví, v československém vojenském letectvu, ale taky se v té době oženil, když se vrátil. Tady máme jednu malou rodinnou fotku, je z poloviny 30. let. Jeho děti byly ve skautu. Ve vodních skautech, tak abych to řekl správně. Takže proto takováhle hezká fotka, sám vlastnil také skládací kajak letos, že? Jeho manželka asi byla taky vodní skautka. Tak asi, a hlavně to byla vnučka Františka Ladislava Čelakovského. A nesla jeho jméno. Pan Stanovský se postupně stával vyšším a vyšším důstojníkem. Tady mám docela zajímavý obrázek, když byl majorem. A v té době byl velitelem postupně na různých velitelských funkcích na Slovensku. A já jsem to taky možná napsal trošku ve zkráceném v tom jeho životopise. V té době byl poměrně
velkým hybatelem vzniku Slovenského národního aeroklubu. Milana Rastislava Štefánika, protože ten jeho zárodek vznikl v Bratislave ve Vajnorech. Tam byl vlastně první slovenský aeroklub vůbec ze všech dalších následujících a z něj vznikl potom ten celostátní aeroklub. A on byl zakládajícím členem. On to inicioval jako velitel na Slovensku spolu s několika slovenskými kolegy i civilisty. A v podstatě díky jeho velkému entuziasmu ten aeroklub nedostával první letadla vyřazená od vojenské správy, probíhal výcvik, fungovali v něm jako funkcionáři, učitelé letání, piloti a důstojníci z jeho jednotlivých. Takže on v podstatě nastartoval to civilní sportovní letání na Slovensku. Ačkoliv to byl Čech, že? Můžeme si tady ukázat. Tady jsme třeba ti vnitře, kde fungoval taky ve velitelských funkcích. Vidíme pár letounů typu Aero 11, ještě v původních praporovitých znacích, ale v podstatě na nich létal pan Stanovský také. Nebyl tak rychlej a hned to nevymazal. Si tam přidám ještě jiný obrázek. Tohle je ještě pořád původní starší stroje s praporovitými znaky. To jsou počátky letiště ve Vajnorech. To samozřejmě je to jenom ilustrativní fotografie, ale ještě se můžeme podívat znova do Nitry na letiště. Jak vypadal stáren u letiště. Je to dobová fotografie z dobového alba a velice pěkně dokládá, jak to tam vlastně vypadalo. Žádný utajování, to je prostě vstup do ulice přímo z města. Ještě se můžeme podívat. Pan generál Stanovský v té době procházel spoustou různých školení a kurzů, kdy si zvyšoval svoji kvalifikaci. Musím říct, že on vlastně se dostal do funkce a neměl maturitu. Dostal jako z hlediska svůj váleční kvalifikace, se stal důstojníkem, ale povinností českého důstojníka bylo mít maturitu, jinak neměl nárok na důstojnickou hodnost. Takže on to v podstatě doháněl až dodatečně. A nejenom, že si tu maturitu dodělal na normální civilní škole, ale pak procházel všemi možnými druhy válečných škol, až po školy a kurzy vyšších důstojníků pro velení vyšším vojenským celkům. Tady ho vidíme na jednom takovém kurzu, myslím, že tohle je z roku 1933, a tady pan generál Stanovský, tenkrát ještě jako štábní kapitán nebo major, sedí úplně vpravo. Úplně vpravo je to ten sedící tady přímo napravo. No? Zase zajímavé fotky z jeho minulosti. Že měl blízko k Benešovu, tak se podívejte tady. To jsme zase někde, myslím, že na letišti v Praze. A pan Beneš, tenkrát ministr zahraničních věcí, stojí vedle pana Stanovského. To taky je věc jeho... Tohle se, myslím, že je to rok 1932, když jsem se díval na vročení těch fotografií. Ještě tady máme jednu. Stanovský je k nám zády a velmi upřeně je to v Praze na letišti Zegbelích. Rozmluva s tehdejším ministrem zahraničních věcí Benešem. A že ten vztah pořád trval, tak třeba rok 27. Máme tady doklad, že to nebylo jenom s Benešem, ale v roce 27 byl prezidentem pan Masaryk, že? A tady oficiální pozvánka pana Stanovského, že na čaj o páté u pana prezidenta. Takže to, co je v textu,
můžeme opravdu všechno, jak se říká, doložit. Necucáme si z prstu, že byl skutečně velmi zajímavostí i z hlediska toho, že jeho zkušenosti jako pilota a letce byly přímo přenášený přes bez ohledu na jeho hodnost až do téhle té, řekl bych, téhle úrovně, nejvyšší úrovně vládnutí v Česku. Říkal jsem, že absolvoval několik školení vyšších vojenských těles, pro kurz pro velitele vojskových těles, tohle je, myslím, že kurz z roku 1933. A zase, žádný Bčko, já pořád vždycky říkám, na těch vysvědčeních se lece souvisí. A tady nejvyšší počet bodů mohl být 5, dostal bodů 4 jako hodnocení a je tady popsáno, že byl z 6 svých kolegů, kteří tam byli na tomto kurzu ve zbraně, myslím, jako letců, leteckých důstojníků, tak byl nejlepší. Velmi zajímavá charakteristika. Rozhoduje se velmi rychle a dobře. Velmi průbojný, jevil velký zájem, velmi učenlivý důstojník, potřebuje velmi autoritativního představeného. Uplatní se na samostatných místech. Myslím si, že taková charakteristika je velmi, velmi výmluvná pro důstojníka, který prochází školením pro velitele vyšších vojenských celků. Jo, takže tady. Pak se stal velitelem 6. pluku. Tam to byl bombardovací pluk, takže tam měl ve výzbroji tato letadla, což jsou Aerostol. Samozřejmě létali na řadě jiných. Nebyl to prostě pilot, byrokrat, který si jenom jednou skočil, aby měl příspěvky. On létal velice rád, pořád, celý svůj život. Ještě. Ano. Jo. A detail hezký, ten se mi líbil, tak jsem ho použil. Generál v té době už pak dostal velmi zvláštní na konci 31. a naučit se pilotovat nový letoun, který měl být ve výzbroji našeho leteckého původu, střední bombardér SB-2. Tady si ho můžeme podívat, to je sice fotograf v podstatě z Ruského muzea. Tyto letouny ve své době, v těch 30. letech, patřily k absolutní špičce na světě. Uvědomte si, že v té době u nás lítali dvouplošníky, který pořád ještě měli rychlost, dejme tomu 280 km za hodinu, jako bombardér. A najednou mám, bylo to dřevo plátno, maximálně kovové trubky, potažený plátnem, a najednou se do výzbroje má dostat letadlo v řádu 380, 420, 460 km za hodinu. Celková konstrukce, absolutní špička, vždycky velice vydařeně udělané. Takže do Ruska bylo vysláno několik českých pilotů, doslova na zapřenou, museli jet civilu v roce 1937. Pochopitelných důvodů bylo potřeba vyzbrojit, přezbrojit letectvo, který hrozilo a čelilo hrozbě teda hitlerovského Německa. A protože nám Francouzi nechtěli prodat svého Poteze 63 a Bristol Blenheim z Anglie bylo letadlo, které bylo příliš drahé, tak nakonec ve výběru zůstal opravdu jenom ten ruský stroj. Ale tedy nebyl o nic méně kvalitní. Velmi dobře se osvědčil ve Španělsku a v bojích ještě v Číně proti Japonsku. Byl v té době opravdu naprosto bezkonkurenční. A pan generál se na něm v roce 37 učil v Rusku létat, pak je dokonce i přelétával, ne teda přímo on, ale přejímal je v Česku, když je v roce 38
armáda přímo ze Sovětského svazu přejímala. Tady bohužel jsem vzal nějaké malou fotku, to se omlouvám. To jsem nevzal správně. Tady ještě ve zkouškách, ve zkušení leteckým ústavu tento typ. A tady už je obrázek, ano, když je sice ještě s označením zkušebního leteckého ústavu, ale už je to z období mobilizace, kdy i letadla ve zkušební letecký ústavu byly rekrýrovány armádou, nikdo holem rychle nepřemalovával něco, prostě přeletěl na polní letiště připravený. Či tak tyhle letouny měl potom ve výzbroji, měla jednotka, které velel pan Stanovský. Mimochodem, málo se ví o tom, Němci k nám lítali, jak se říká, na průzkum svými rychlými letadly, jak chtěli, a my jsme jim to ale opláceli. Nástupní prostory Německa okolo našich hranic byly zase jaksi snímané z průzkumné verze těchto rychlých ruských strojů SBček. Takže samozřejmě přísně tajně, ale ty doklady o tom jsou. To fotografovali nebo už natáhli? Fotografovali. Fotografovali. Jo. Tak. Dostali jsme se nakonec první republiky. Bohužel. Těch ostatních fotografií, jo, já se musím dostat sem. Pak už nás čeká jenom období, kdy pan Stanovský aktivně moc nemohl vystupovat, protože byl záhy zatčen. Zpočátku po okupaci České republiky nebo Československa a vzniku protektorátu, jenom si tady dám takovou ilustrativní fotku, abych nemluvil do prázdného. Tady vidíte, jak se na česká letadla vymazalo oka a maluje se Hakenkreuze. Jo? Tohle je zrovna speciálně sportovní letadlo upravené Avia BH-11, které bylo původně soukromé zalétávacího pilota z leteckého oddělení továrny Praga, pana Jana Anderleho. Ale prostě je to jenom ilustrativní fotografie o tom, jak to na to v tom létě v roce 39 u nás vypadalo. Válka ještě nebyla. A pan Stanovský se stal z demobilizovaného plukovníka v podstatě státním úředníkem. Nicméně v odboji se zapojil skoro okamžitě. A je málo známý fakt, že i tenkrát se velmi výrazně zasloužil o náš zahraniční odboj, protože byl autorem dvou velmi důležitých listin. To byly memoranda, která díky svým kontaktům do Francie dokázal dostat až do nejvyšších kruhů francouzské vlády. A ty memoranda vyzněly asi následovně. Vážení Frantíci, český piloti mají teď na výběr. Dostávají výrazné nabídky od Německé říše, aby létali pro ní. Je to 1000 vycvičených pilotů. 1000 nových kvalitních pilotů, kteří prostě patřili k absolutní špičce v Evropě. Pokud budou skutečně létat ve prospěch Německé říše, vojenská rovnováha se úplně zhroutí v Evropě. Pokud jim nenabídnete nějakou jinou alternativu, aby odešli do zahraničí, budou zvažovat samozřejmě pragmaticky, co budou dělat dál. Protože v té době, uvědomme si jednu věc, okupace 15. března 1939. Válka vypukla až 1. září 1939 a v tom mezidobí byli Češi bráni, pokud chtěli odejít do zahraničí, jako lidé, kteří utíkají z Německé říše. A třeba Francouzi, protože byli samozřejmě, to nebyla vyšistická vláda, ale ty byli tenkrát jedními z těch, kteří podepsali Mnichovskou dohodu, tak v podstatě hrozili Čechům, že je nepřijmou na svoje území, když takhle utíká, ale že je vrátí rovnou do Německa. Jo. A v podstatě se všichni tvářili na Čechy, že prostě ať si tam pěkně zůstanou. Jo. Problém byl, že ty český piloti samozřejmě
vlítat chtěli a tu aktivní nabídku z Německa na všechny služby, kromě přímé vojenské, dostávali a případně dobrovolníci na přímo vojenskou také, ale vesměs jako zpočátku třeba všechny svoje letadla český, který Němci převzali, tak přeletávali český piloti. A byli za to placení Němcema, jo. To jako všechno, no je to pravda. A řada z těch českých pilotů velmi vážně zvážovala, že prostě přestoupí do těch služeb německých. Tohle nebezpečí Stanovský znal a díky svým memorandům to pustil, jak se říká, do světa. Nebudu tvrdit, že na to mám jednoznačný důkaz, ale je pravda, že poté francouzská vláda změnila svůj postoj a v podstatě zveřejnila těma zpravodajskýma cestama, že Češi můžou odejít do Francie, že budou přijati opět do cizinecké legie, ale v okamžiku kdykoliv, kdy vypukne válka, tak budou zproštěni automaticky služby a můžou vytvořit svoje vlastní jednotky na území Francie a budou dál bojovat. Proto předpokládali ty realističtěji uvažující politici ve Francii, že v té válce stejně zřejmě dojde. Ale to byl opravdu zásadní zlom, protože teprve potom začal ten odchod českých pilotů do zahraničí skutečně být masový. Ta první várka do toho září 39, to bylo dejme tomu 500 až 600 pilotů. Jo, a dalších potom asi 1200 odešlo už po vypuknutí války, to už potom bylo pro ty lidi jasné. Ale ten první skok, to, že odmítli téměř jako jeden muž všichni spolupracovat s Němcema, že odmítli jejich nabídky na velmi lukrativní platy a spolupráci, přímo adresovaný Göringem, jo, tak jako já si pořád myslím, z těch věcí, které o tom znám, co jsem dohledal, že na tom měl velkou zásluhu právě generál Stanovský. Jo. Takže to byla věc, která poměrně dost zásadním způsobem z mýho hlediska ovlivnilo pak působnost našich letců v zahraničí. Protože vůbec nastartovala to, že odcházeli a věděli přesně, nebo aspoň měli jasnou perspektivu, že budou moc bojovat, protože všichni tu válku, co si budeme povídat, v té době už čekali. Ta logika z toho historického vývoje byla jasná. Pro pana generála Stanovského to mělo ale jiný dopad. Jeho činnost, řekl bych, v obraně národa byla už tak profláklá, že si samozřejmě jednoho dne pro něj taky přišlo. Bylo to shodou okolností asi den nebo dva dny předtím, než měl sám odejít do zahraničí. A bohužel neušel. Takže celou válku byl v koncentračním táboře. Nejdřív teda byl zavřen, já to otevřu jenom jako symbolicky, v Kounicových kolejích, pak byl rok v samovazbě. V samovazbě v Brně, na Špilberku, to teda musím říct, že pět rok v samovazbě, to je málo kdo si, co se tak snadno řekne. Ale rok být zavřený ve čtyřech stěnách a nevidět obličej, jenom se otevře vždycky v určitý čas okýnko, do kterého stečí misku s jídlem. A zase se zavře za půl hodiny, když tu misku vrátí. Tak to musím říct, že to jsou pak maximálně, když ho odvedli někdy jednou za dva, tři měsíce k výslechu. To opravdu byla velmi tvrdá škola. Pak vypuklo válčení s Ruskem a to bylo zlom trošičku v historii toho věznění pana generála Stanovského, protože byl odveden nebo převezen do Dachau a byl vyslýchán ve smyslu, když vy to Rusko znáte, vy jste tam byl, co nám k tomu povíte. Jo, jak tam Rusové fungují, co se děje, jaká je organizace. Stanovský podle těch protokolů v podstatě velmi šikovně, když to řeknu takhle, odpověděl na otázky ve smyslu existujícího protokolu, který předal a o kterém věděl, že ho Němci znají. Protože to už věděl v okamžiku, ještě když byl na svobodě, že když vybrali archiv Ministerstva národní obrany, tak tyhle věci si samozřejmě okamžitě odvezli. Takže on jim neřekl nic nového, jenom to, co Němci věděli. Němci byli poměrně dost naštvaní, protože
pochopili, že si trošičku hraje na nevinátko. Takže se dostal do trestního oddílu v Dachau a přežil. Což nebyla úplně tak normální záležitost, protože pokud vím, z těch análů tam bylo, prošlo s trestným oddílem v Dachau asi 400 nebo 500 Čechů a přežilo jich řádově maximálně tak na počet prstů na dvou rukou. Víc ne. A jeden z nich byl pan generál Stanovský. Dokonce, a to si tady teda pustím zase další obrázky, aby jsme si udělali představu, jak se tam žilo tenkrát. To byly pryčny pro vězně. Pan generál Stanovský, vzhledem k tomu, že byl poměrně dobrým, tady si ještě otevřu, jak vypadaly ty baráky v roce 45 na konci vlastně války. On byl velmi dobrým samozřejmě franštinářem. Jeho franština mluvil jakoby, jak bych to řekl, jako rodilý Francouz. Tohle je vchod do Dachau. Jo. A v Dachau byly soustředěni špičky francouzského odboje. A byly tam soustředěni jako přímý likvidace. A zase existuje na to poměrně málo dokladů, ale i z těch je patrný, že pan generál Stanovský v té době, když se vrátil z trestního oddílu do standardního poměru Dachau, tak se stal poměrně, protože uměl perfektně německy, uměl francouzsky, tak se stal takovým styčným důstojníkem mezi francouzským a zajatcema a německou stranou. Jako překladatel, jako prostě kontaktní osoba. A on toho využil, fungoval v té tajné organizaci v Dachau vězňů a zachránil veliké množství těch špičkových funkcionářů, že pomáhal třeba přes doktory je psát, jakože už zemřel někdo jiný, tak přepsal jméno, přetetovali a podobně. Nebyla to vůbec žádná sranda. Zachránil opravdu řadu pozdějších špičkových politiků Francie. Zachránil jim život. To se potom projevilo po válce a to se k tomu ještě dostanu samozřejmě. Sám to přežil taky. Takže když Dachau osvobodili Američani, tak se okamžitě hlásil, že je českým důstojníkem, že v Česku se bojuje. Američani tam byli, myslím, 2. května Dachau. A po ošetření a po prostě vykrmení doslova, aby se dalo říct, dostal pan generál Stanovský od velitele Američanů takovýhle papír, že je, jo, je osvobozený vězeň, že to měl v podstatě jako občanku, dostal z rekvírovaného Mercedesa, dostal do toho palivo a mohl okamžitě 13. května vyrazit do Prahy. Jako první Čech osvobozený z Dachau. Mimochodem, jeho spoluvězni byl tam třeba Zápotocký. Taky se s ním dobře znal. Takže jeho anabáze za války byl vězněn přibližně 6 let. Od toho roku 39 až do roku 45. Prošel tvrdým výcvikem, já bych tomu tak řekl, včetně samovazby roční a podobně. Přežil, zachránil spoustu lidí, hlavně ve své funkci toho styčního důstojníka mezi Němcema a Frantíkama, jako překladatele a podobně. A vrátil se do Československa jako osvobozený vězeň. Staneme se na poválečné období. Tak, já začnu tady tím, touhle listinou. Pan Stanovský byl po válce okamžitě zpětně povolán do armády. Dostal poprvé první generálskou hodnost a stal se
velitelem Pražské oblasti letecké, s leteckým velitelem Pražské oblasti. Dál fungoval velmi aktivně, to bylo nejdůležitější, jako člen přípravné komise pro přijímání, zpětné přijímání důstojníků a praporčíků do Československé armády, především těch, kteří zůstali v Česku a neodešli, to znamená, ty se, jestli náhodou nekolaborují a podobně. Byl to poměrně přísný, řekl bych, kontrolor, když to řeknu tímto způsobem, takže se na sebe okamžitě přivolal hněv, hlavně komunistů, protože míchal karty. Prostě on to řešil cílem padni komu padni. Tady si ho dám ještě, když byl generálské hodnosti v Prostějově, kde se opravovaly hangáry, kde se obnovil výcvik nových československých pilotů po válce, takže přijel tam na inspekci, dovolil jsem si ho už ukázat v uniformě generála. Když by to nestačilo, tak tady máme ještě jednu. Byla postava, co? A. Tady máme ještě jednu generálskou uniformu i s čepicí. Se starým spolubojovníkem, ale víte, že vám teď okamžitě neřeknu jméno? To je hrozný se mnou. To je jeden z těch, kteří létali jako učitelé létání v Anglii a v Kanadě. A vidíte, omlouvám se, ještě jednou se omlouvám, nemám to připravené na papírku, myslel jsem, že to okamžitě vychralím. Prostě za chvíli si vzpomenu a pak to třeba zase znovu ukážu. Pan generál Stanovský byl samozřejmě dál přítelem hradu, takže opět se máme tady jednu pozvánku na Pražský hrad, tentokrát za prezidentem panem Benešem. Jestli se můžeme podívat i přímo na jednu z těch recepcí. Generál je spoustou uniform, jestli je vidět ta šipka. Mm-hmm. Jo, mm-hmm. Tak ho tady máme. Nicméně ve své funkci hlavně člena komise pro zpětné přijímání důstojníků a tak dále. Jo, byl velmi, velmi nepříjemný komunistům, takže se to řešilo v roce 1947 tím způsobem, že byl převeden z armádní funkce do civilu a stal se přednostou leteckého odboru ministerstva dopravy. To znamená nejvyšším šéfem přes civilní letectví v České republice. Uvědomme si, že to bylo v době, kdy to české civilní letectví bylo v podstatě úplně v rozvratu. Pořád ještě lítali jenom armádní dopravní letadla po celé Evropě. Už se pomalonku přesouvaly samozřejmě těžiště i na civilu, ale nebyly v pořádku letiště, nebylo zabezpečení, nebyli piloti. Jo, prostě systém nefungoval. Aerokluby vznikly spontánně, neměly systém. Někde fungovalo to, že se někde zabrali německý letadla, někde se snažili získat jiný způsobem, stavěli se kluzáky, nemělo imatrikulace systém. Prostě celý tenhle systém, ten binec s opuštěním po válce, dával dohromady, měl za úkol dát dohromady, sehnat dopravní letadla, organizaci, napojit Československo na mezinárodní letecké dohody, na IATA obnovit civilní letectví, prostě se vším všude. Ty komunisti si myslí, že to nezvládne, on to zvládnul. Což je docela, musím říct, že to byla hrozná kláda. Já si nedovedu představit, jak to fakt organizačně zvládal, když mu občas házali klacky pod nohy, protože už v tom roce 1947 se na něj komunistická část třeba rozvědky okolo Rejcina a podobně, kontrarozvědky, tak se už prostě na něj zaměřovala. Ty doklady jsou, existují dopisy, jak si mezi sebou prostě píšou, že na něj se musí dát pozor, že je nakloněn západním dekadentním demokraciím a podobně. Už v tom roce, kdy ještě komunisti u moci oficiálně nebyli.
Byl to teda skvělý odborník a hlavně v té době také, což jsem možná zapomněl podotknout, obdržel jedno zvláštní vyznamenání, jedno zvláštní řád, a to nejvyšší francouzské vyznamenání, řád komandéra, tak. Řád komandéra Čestné legie s šerpou. Což je něco takového jako pro nás, já nevím, řád Bílého lva první třídy, nebo pro Rusko hrdina Sovětského svazu, nebo hrdina Ruska, nebo pro Spojené státy medaile kongresu. Prostě nejvyšší možný francouzský vyznamenání v reakci právě na to, co se mu podařilo zachránit veliké množství lidí, špičkově postavených lidí ve Francii, v tom Dachau. Mimochodem, tohle vyznamenání v celé historii Československa a České republiky obdrželi jenom 3 lidi. Masaryk, Beneš, pak generál Stanovský. Skutečně jako klobouk dolů. A Frantici ho nerozdávají, ani doma ho nerozdávají nějak zvlášť. Jo, každý má čestnou legii, jako to nejnižší, to tam je běžný, ale ta má asi 4 stupně a ta nejvyšší je ten komandér. Takže pan generál se stal i komandérem, jak se říká. A dával dohromady civilní letectví u nás. Dal dohromady třeba nákup dopravních letadel z výprodeje americké armády DC-3, které se u nás potom opravovaly a přestavovaly na civilní dopravní letadla, a které po válce pak tvořily vlastně páteř, kromě pár kořistních Junkersů 52 a několik dalších letadel vlastně naší civilní dopravy. V letě slavné Dakoty. Pak byl iniciátorem nákupu a přebírání ruských Il-12, což je docela zvláštní. Tady je jenom prototyp, jo. Malý obrázek, omlouvám se, měl jsem vybrat trošku jiný. To už bylo v roce 1948 a traduje se, že v té době, přestože zůstal ve funkci, protože komunisti prostě za něj neměli žádnou náhradu, tak na takový odborný výši a s takovými kontakty zahraničí, tak se o něm traduje, já jsem to napsal výslovně, že prostě on osobně vyžadoval vždycky oslovení i po roce 48 po únoru při jakýkoliv jednání. Vážení soudruzi a pane generále, což teda ty komunisty muselo hrozně iritovat. Je. Takže někdy v roce 50 ho demobilizovali, nakonec sundali i z téhle funkce šéfa civilního letectví, ale okamžitě ho tam vzali jako odborného úředníka. Prostě to bez něj zatím nešlo, nefungovalo to. A on na tom svém postu zachránil spoustu, což se zase málo ví, západňáků tím, že jim umožnil, když je vyhodili z armády, aby lítali v aerolinkách. Výslovně i přesto, že to tam můžeme najít v některých těch listinách i v rozsudku, třeba potom já vám ho můžu ukázat, kde je psáno, že proti vůli přijímal prostě tyto nepřátelské živly a umožnili jim, aby fungovali a tak dále. A mimo jiné, pod čarou se samozřejmě říká, a mohli potom uletět. Že? Protože řada z nich vděčí právě za tuhle možnost právě tomu panu generálu Stanovskému. On sám zvažoval, že odejde do zahraničí, nicméně zvláště, když ty jeho přímé vztahy, blízké vztahy k Benešovi, tady si třeba uděláme, když mu zemřela manželka, tak osobní listem mu dávali Benešovi soustrast. Ty prostě všechny tyhle body nebo jeho životní postoje samozřejmě znamenaly pro něj velký problém. Měl samozřejmě i politiky, to už jich moc nebylo. Tady vdává třeba dceru v roce 1952.
těsně před tím, než se jeho život definitivně zlomil. V roce 1950 se poprvé plánoval, že odejde do zahraničí. Nakonec shodou okolností to neuskutečnil a v podstatě se rozhodl zůstat, že to ještě snad nějak zvládne, protože už se mu nechtělo utíkat. To je pravda, už to přece jenom byl starší pán. A předpokládal, že si děti prostě nějakým způsobem to svoje místo v životě vydobydou. Jenže ho začali estébáci skutečně tvrdě pronásledovat stylem přes děti. Že mu třeba zatkli syna a prohlásili, že prostě je to, já nevím, nepřátelsky smýšlející, i když to nebyla pravda, že neměl na něj vůbec nic. A nutili ho k podpisům, já nevím, třeba vázacích dohod k STB a podobně, aby donášel pan generál a podobně. Všechny tyhle věci se tam děly poměrně tvrdě a pořád ho nemohli žádným způsobem zlomit. Takže na něj nasadili potom několik agentů, doslova několik provokatérů najednou a zhruba půl až tři čtvrtě roku do něj tak dlouho hučeli, že musí odejít a že mu zajistí odchod, že prostě jsou taky stejně smýšlící a že ten na ten převádí a tak dále. Až ho vyprovokovali k tomu, že teda řekl dobře, já odejdu, to bylo v roce 52, načež v tom vlaku, ve kterém jel na hranice, tak ho zatkli a prohlásili ho za zločince, že? To byl skutečně, takže tady si můžeme podívat, jak vypadal komunistický zločinec po zatčení v roce 1952. To je autentická fotka ze soudního spisu, ze vyšetřovacího okamžiku zatčení. Tady já zase se skláním před osobností pana generála. Já jsem to popisoval v tom článku, který si můžete přečíst, takže se k tomu nechci nějak moc dlouho rozepisovat nebo rozmlouvat. V každém případě nic mu nedokázali. Dokonce ani to, že chtěl odejít do zahraničí, protože to svým způsobem nebyl až tak vážný v té době trestný čin, jako že mu chtěli přišít, že je cizí agent, cizí mocnosti, že je vyzvědáč a že prostě zradil Českou republiku, Československo a podobně. A to byl hlavní cíl obžaloby. Jenom takový detail. Byl na něj nasazený vyšetřovatel, v uvozovkách znovu říkám vyšetřovatel, ale jinak to byla mlátička, člověk, který předtím přesvědčil v uvozovkách zatčeného Rejcina, že zradil Fučíka gestapu, ačkoliv byl úplný nesmysl, protože v té době, kdy Fučíka zatkli, už Rejcin byl v zahraničí, ven naší armádě, takže ty kvality toho vyšetřovatele asi chápeme všichni, co to znamenalo, jo. Přesto tenhle vyšetřovatel, a to si dovolím citovat. Musel napsat do protokolu, že víte, abych neříkal něco, co není pravda. Jo, už to vidím. Teď cituji. Vyšetřovatel napsal, že generál se chová jako zavilý třídní nepřítel a velmi často používal uražlivých výroků vůči státní bezpečnosti, srovnávaje metody svého věznění s metodami gestapa. Takže po půlročním vyšetřování tímto způsobem nezbylo tomu vyšetřovateli, než napsat do protokolu tohleto. Nic nedokázal. Nedokázalo přinutit žádné výpovědi, nesmyslný přiznání a podobně. Nezlomili ho. Dokonce na něj byl veden intenzivní, oni tomu říkali intenzivní vytěžování nebo prostě výslech, který trval někdy od středy, od rána do soboty do večera.
nepřetržitě. Střídalo se na něm 8 vyslýchajících, aby ho donutili říct, já ano, přiznávám, jsem prach z prostej ničem a jo, donášel jsem na stát, jsem agent, já nevím, něčeho. Nedokázali z něj nic vytlouct. Takže výsledkem bylo, že obvinění zůstalo v rovině, pan generál by zradil, kdyby mohl, kdyby odešel do zahraničí. Ale nezradil, žádný doklad nebyl. Už jenom toto stačilo tehdejší justici, jak to říct slušně, aby vydala tento rozsudek. Tady z něj dám první jménem republiky. Vojín v záloze, protože byl samozřejmě okamžitě degradován. No. Je stresný od výpovědí, vyplývá. Tady mám krásně napsáno, že prosazoval ponechání nespolehlivých osob, jejichž nepřátelství k lidově demokratickému zřízení bylo známo ve funkcích a tak dále. No v podstatě napsali, že by zradil, kdyby mohl, a proto dostává 17 let na tvrdo. A 17 let do vězení. A hned byl odveden. Takže on byl ve vazbě od roku 52 a prošel si teda opravdu hodně tvrdě vším, co tady, jak se říká, komunistický režim nabízel. Samozřejmě, já si tady dám ilustrativní foto. Já myslím, že všichni poznají pod historie Kájinka, Mírov. Ale prošel samozřejmě Leopoldovem, prošel Ruziní, prošel nejtěžšími vězeními, které tady vůbec v Česku byly. Byl vězněn třeba s Beranem dohromady a tak dále. Jeho zdraví už bylo teda opravdu na vážkách, takže já tady mám možná jedno jak pro zajímavost ještě listinu někdy z roku 55, zpráva o zdravotním stavu. Jo, kdy opravdu to vypadalo, že mu třeba budou muset vzít nohu, protože pod těch, jak byl v takovém prostředí a neléčený, nakonec si teda prosadil, že dostal i antibiotika, takže se z toho dostal. Jo, ale vypadalo to, že to nedopadne dobře. Nicméně jeho zdravotní problémy pokračovaly. Já si znova se vrátím k té jeho nešťastné fotografii vězně. A v podstatě někdy kolem roku 57-58 byl na tom už tak zdravotně špatně, že i velitel Mírova ho nechal převíst do vojenské do nemocnice do Brna, protože, jak psal ve svém protokolu, nechce, aby zemřel na celé. Tam se povedlo teda doktorům doslova zázrak a z těch jeho velkých potíží s dejcháním a se vším, s oběhovým systémem, protože měl problémy se srdcem a všechno, skleróza veliká, cév a to, tak ho z toho dostali, noha hlavně, to byl velký důsledek těch válečných, z první světové války válečných zranění, páteř měl špatnou. Vylízal, stali ho z toho ven. Takže on se do Mírova mohl vrátit po svých. No sice s bedlema, ale vrátil se tam. A dostal se ven až v roce 1960 na velkou amnestii. Nebyl propuštěn, byl pouze amnestován. Takže měl pořád napsáno, že je pouze amnestován, ale že je jinak pořád v trestu. A pak chvilku neměl ani žádnou práci, byl mu vyměřen důchod, já nevím, asi 213 korun, což teda směšná částka k životu. Pak sehnal nějakou práci na kolíčky, lisoval u lisu na kolíčky na prádlo. Tady už se dostáváme do období po jeho uvěznění. Po jeho teda osvobození, nebo já ne, jak bych to řekl, amnestování. Neměl to vůbec jednoduchý, ale já bych řekl, že se vůbec nevzdal.
Ten člověk měl neuvěřitelnou výdrž, když se dívám do těch jeho dokladů a spisů. On prostě... Všichni mu říkali, ať už toho nechá, ať je rád, že je venku. Ať prostě už si vdá od všeho pokoj. Ne, nedal. Neustále psal na všechny strany různé stížnosti, různé, jak bych to řekl, podání. Tadyhle mám třeba jedno z nich, kdy žádá nějak ministra vnitra snad, nebo koho, nebo ministra spravedlnosti, že prostě zase na něj uvalili nějakou divnou sankci a že prostě se cítí být nevinný a nevím, jak bych to líp popsal. Prostě bojoval s tou komunistickou mocí neustále, na všechny strany psal odvolání na odvolání, stížnost na stížnost. A vždycky, když mu to vrátili zpátky, tak se ozval znova. A dosáhl postupně toho, že mu byla vrácena lidská práva nejdříve, protože to on neměl jako amnestovaný. Pak mu byla vrácena generálská hodnost, pak mu konečně byl vrácen i generálský důchod. A nakonec byl i zproštěn rozsudku jako viny. Tady mám rozsudek z roku 1969, kde se, jak je tady krásně psáno, se Vilém Stanovský zprošťuje obžalovy bývalého VVP vojenského prokuratury v Praze ze dne 28.12.53 a tak dále. No prostě byl úplně zproštěn všech obvinění. Nicméně typický pro komunisty bylo, že generální prokurátor se odvolal, že to musí prozkoumat ještě to rozhodnutí, takže ten rozsudek nenabyl právní moci. Až nabyl právní moci v roce 1972, kdy konečně došlo jaksi k všem možném uplynutím lhůt. A ironii osudu je, že to bylo měsíc předtím, než pan generál zemřel. Takže on nakonec skutečně zemřel jako naprosto čestný a svobodný muž s plnou hodností, s plnou vážností ve smyslu žádný zločinec, žádný prostě bývalý mokl a podobně ve smyslu oprávněných věznění a podobně. Nicméně žil si v tom ovzduší toho dobytí spravedlnosti skutečně už jenom ten jeden jediný měsíc. Kromě toho, ale že bojoval s těma komunistama o své vlastní rehabilitaci, tak on nebyl ten, který se soustředil, jak se říká, na vlastní pupek, na sebe sám, aby prostě dokázal, já jsem dobrý. Fungoval velmi aktivně ve svazu bojovníků proti fašismu. Tam prostě z titulu svého věznění Dachau prostě patřil. A využíval toho velmi aktivně k přednáškám, který samozřejmě k nelibosti jaksi dozorujících orgánů vždycky nasměroval na téma legionáři, boje v první světové válce a tak dále, že jo, mezi dětma na školách. Fungoval velmi aktivně v klubu přátel Vojenského muzea, Vojenského historického ústavu. Tady jsem otevřel prostě pozvánku na to, jak dělal sám přednášky na dané téma, přestože byl v podstatě v nemilosti, pronásledován. Jo. Tady jenom možná, že tady najdu i nějaký jeho rukopis. Jo, já vím, protože je to malý, ale už jsem pochopil. Jo, no, dělám to dobře? Jo, nedělám. Tady jenom pro ukázku, když si připravoval své přednášky, tak jo, to jste v bodech o tom, jak Češi bojovali u Arasu. Jak se to tenkrát ty děti mohly dozvědět? No jedině od aktivního účastníka, protože nikdo jiný jim to o tom nikdy neřekl. Jak museli ty učitelé dějepisu zuřit, když tam přišel avizovaný bojovník proti fašismu, který začal tu hodinu tímhle stylem. No. Tak to bylo opravdu, musím říct, zase klobouk dolů před panem generálem. Jo. To byla jeho osobní taková trošku pomsta systému, režimu,
a můžu dokládat řadou dokumentů tohoto typu. Udělá ještě jednu věc. Víte, možná je to tady najdu. No. Musíme se podívat i na pár fotografií, jak tenkrát vlastně vypadá. To už je potom skutečně už starší pán, který už si užívá i toho podzimního sluníčka a je rád, že je na světě, to je pravda. Tenkrát už měl taky dost těžký život, protože měl nemocnici, který později ještě umřel. Tady ho vidíme z jedné sedánky, taky z těch zhruba počátku, konce 60. let, začátku 70. let. On totiž v té době fungoval velmi aktivně jako člen klubu přátel nebo něco podobného vojenského muzea a byl, což je poslední pro mě jeho obrovská zásluha z hlediska letecké historie, velkým agitátorem pro vznik leteckého muzea. A byl velkým inspirátorem a podílel se na vzniku velmi zásadním způsobem leteckého muzea v Praze ve Kdelích, vojenského leteckého muzea. Tenkrát vojenský muzeum nemělo žádnou leteckou expozici. A u příležitosti roku 68, výročí 50 let historie československého letectví, byl jedním z iniciátorů letecké výstavy, která se měla přetransformovat v letecké muzeum. A díky jeho obrovským konexím, protože on byl skutečně znám pod, řekl bych, všem těm pamětníkům, pilotům od první republiky, pamětníkům ještě z první světové války, samozřejmě válečným pilotům, protože ty měli před ním respekt jako před člověkem, který přežil Dachau a fungoval pro ně. Ale i to období těsně po druhé světové válce si prožil obnovy našeho letectví. Všude měl nějaký známý, všechny znal a všechny přesvědčil, aby ty svoje památky, vzpomínky, doklady, dokumenty, letadla, které se někde nacházely v muzeích nebo v kopřivách, když to takhle řeknu, věnovali, připravili, dali, opravili pro to muzeum. On proto udělal první poslední a v podstatě s tehdejším náčelníkem té letecké expozice, nejdřív majorem, pak podplukovníkem Janečkou, byli těmi, kteří to rozhejbali a kteří způsobili, že dneska máme jedno z nejhezčích a největších leteckých muzeí v Evropě. Takže i před tímto pánem z tohoto důvodu dávám klobouk dolů. Protože to nebyl prostě zapšklej člověk, který si řekl, a teď už mi všichni vlezte na hrb. Já jsem byl zavřený 6 let od Němců, 7 let od komunistů, všichni mě tam látili a já jsem se přitom snažil dělat něco pro tenhle stát, že jo, protože jsem se cítil být vlastencem. Takže ne, do konce svého života fungoval pořád pro někoho. Rozumíte mi, jo? To nebylo o tom, že prostě za peníz nebo za něco. Ne, z životního přesvědčení, z životní energie. Proto já tvrdím, že ten člověk, jak bych to slušně řekl, tenhle stát mu nevěnoval ani tisícinu vděčnosti toho, co on pro ten stát za svůj život pro něj udělal. Ani tisícinu. Až někdy v roce 91 nebo kdy, si na něj, nebo roku 2000 myslím, si na něj Havel vzpomněl, že ho pořád mu dávali, jako, že by mohl být taky in memoriam jako jeden z těch vyznamenaných, takže dostal potom in memoriam řád Bílého lva až třetí třídy, jako vojenský. To je všechno. A od té doby nic. Snažili jsme se s jedním svým známým v Ostravě iniciovat trošku takový zájem aspoň místních politiků v Ostravě, protože je to jejich rodák a jeden z mála takhle významných rodáků Ostravy z hlediska historie vůbec tohoto státu. Zkusili jsme tam udělat výstavu, založili jsme tam, dejme tomu, nadační fond se jménem pana generála Stanovského, ale v podstatě v té Ostravě to tam přestalo velmi rychle fungovat, přestalo je to zajímat a dneska zase je to naprosto neznámý jméno. Je to škoda. Máme vůči němu dluh, to si myslím já.
budu dělat všechno pro to, aby se ten dluh z mého osobního pohledu dal nějak aspoň maličko nahradit. A k tomu přispívám, aspoň se snažím, i touhle přednáškou. Víc vám asi dneska nepovím. Pokusím se ještě tady na stránky knihovny pověsit, kromě těchto obrázků, které jste viděli, případně ještě nějaký další dokumenty, když dojdu, dám dohromady nějaké filmové doklady, protože existují, to vím, viděl jsem je, ale neměl jsem čas je připravit takovým způsobem, abych je mohl teď v klidu pověsit. Takže až budou připravený, tak vám je sem dám. Zatím jenom věnujte se mnou vzpomínku na člověka, který si ji rozhodně zaslouží a který pro nás, pro všechny udělal dost. Já vám děkuji za pozornost. Děkuji. Tak jo, tady tyhle zlo můžete se tam.